Psal si tam, ne? Dobrý. Zakývej, jestli chceš být starostou. Sorry za vyrušení, jen ti chci znamenit, že zatím se streamuju na Twitchi, tak tam hned naskoč, hoď follow a zatím se měj a už si posledek videa. Tak chci... Ty vole, tak to bylo silný SMP, že čete? Třeba, který uvíte na tomhle SMP serveru, snad se vám to bude líbit. A můžeme, kdo chtěl být starostou, tak pojďte semka. Já chci být taky starostou. Mluvit, kámo, já jsem nervózní, no, já si musím vymýšlet hlášky, kámo. Dělej, ne, dělej. Můžu, vymýšlím, počkej. Dobře, počkáme. Ty vole. A nebo počkej, samé pojď si sednout a kubodit tam. Přesně tak, psychicky připravit, ano. Děkuji. Ok. Tak. No, tři dole. Budu hodně starosta, když někdo bude zabíjet, tak ho, jeho trest bude dohnán úspěšně. Já nevím, jak se to říká, ale prostě, že bude pracovat pro server zdravo. Okay. Budu od... No, asi tak. A budu... no, neslyší. Fakt, že jo? Budu hodně starosta, budu takový starosta jako starosta vesnice, jestli znáte. Jo. Tak dobrý starosta budu. A to je všechno. A Dominiku, ty si pojď pro tu knihu, já ji nechci. Ok. Počkej. Starosta. Hej, Cyrila, teď to je moje místo. Ne, pojď sem. Toto je na volby, jo? Tohleto, nic. Počkej, jestli tam někdo máte napsáno. Jestli tam něco máte napsáno. Kacoure, dej mi to. Ne, nemůžete. Dělej, dej mi to. Okay. Nic tam nepiš, až potom vám řeknu. Glohavý začátek, trvá to už trochu dlouho, protože se chci nevštít. Tak, jdeme na to. Počkej, Cilla. Dobrý. Tak, okay. Proč chci být starostou? Protože já bych chtěl tady postavit tady radnici hezkou, obchody, okay. Tady povolit hodně lidem. Ok, vole to jo. Cyrilovi a Kocourovi a milionářovi, který by postavil banku, že jo? A jo. A i Samovi. Maybe. Co, aby si... Jakože, bráško, diamanti. No to je jedno, teďka. A chci, aby tady byl mír na furt a chci, aby tady byly noví lidi. Ok. Tak může jít na to sám. Snad mě budete volit, když mě budete volit, tak jeden týden nebudou dluhy. Ty vole, to jo. Jo, tak to se bude líp. A budete jít klid. A to se vyplatí. Tak, ano, samé. Velice. Jo, okay. Dobrý. Mut. Dobrý, samé můžeš. Kdybyste mě zvolili starostou, tak bych tady zavedl mír. A ten, Kubo, mutni se. No. Zavedl bych tady mír. Ten, kdo by někoho zabil nebo porušil pravidla tohoto serveru, by byl přísně potrestán. Hej, vole, mám se strach. Na to mé stráže. No a ještě bych tady... Ne, ještě bych tady postavil obchůdky na spawnu, radnici a ještě... No, to je všechno. A to je to podobné, co domys, ale jako... Obchůdky, jako... domysy, mu dej takový lehčí copyright lightning strike. Ne, ale prostě... Počkej, já prostě... Tak počkej, pojďte všichni semka. Ten druhý, kdo sednout. Teďka, všichni vezmete knížky a koho chcete volit. Ale napište tam jenom jméno a dejte sync. A tam napište jméno. No, počkej, a kdo chtěl volit? Já jsem na to zapomněl. Jakubos, já a ty. Very nice. No, tady máš. Máš? Ne, neházejte to. A, dobrý. Tak děkuju. Počkej, to musím napsat. Wait a minute. Jo, Počkej, můžu takhle to říct. Já nemůžu, tady je v spawn protect. Cyrile, ty to musím napsat znova. Nikdo se tam koukat nebude. Já ne. Tak, tady
No ne. Všichni jděte odsud. Všichni tam samé, dejme to. Na Česka nejde otevřít drážko, asi tady je nějaký spolu. No ty shadery, ta vodnička. Mhm, jo, prosím, ještě. Na kolik FPS ti to jede? Počkej. 181. Ty vole, tak tvojí komp chci mít, ty vole. Kámo ti říkám, kámo, můj komp jak letadlo. Jo, tak to můj občas taky, ale v trošku jiném slova smyslu. Já mám, můj už úplně zblatěl. Já jsem, můj by vybouchl, kámo, kdybych si tam dal větší shader, já tam mám takový hezký. Já vám to, já vám okay. To screenshotnu. Tak, Dominiku. Počkej. Budu... Já se fakt jde, já si jdu taky zapnout shadery. Tam mě najbaka rozumíka. Věch, já se zapušuji, že to bude mikrofon, aby to nes... BLS, já. Ale mítni si ten mikrofon, jo, abychom neslyšeli ten komp. Poslouchejte. To nemáš jiný jméno. Kocour. Počkej, kdo to lepšel? Kocour. Tak co už je? Počkej, kocour. Je ten kocour? To jump, ty vole. To mě crashnul Minecraft. Kocoure. Já jsem si zapnul shader a mě crashnul Minecraft. Počkej, já se tady jasně slyšu. Víče, kdy se to vypíná. Prosím tě, když chceš kandidovat, tak si tam napiš sebe. Koho chceš volit a řekni mi to hned teď. Nebo napiš to. Sama. Jo. Je kde se... Kde se vypíš... Když budou tvoji bodyguard, tak takhle, jo. Kama... První los. Kde si to vypíš tady? Jakubos nic nenapsal. Tak, počkej, tobě to dáme znovu a ty tam napíšeš... Nepíš to na ten sync, ale napíš to na méně toto buku. Díky. Co teď by tam napsal, smrdíš? No. Cedule, jdi pryč. Napíš to Jakubos znova. Pánové, dejte mi minutečku, než se mi znova zapne Minecraft. Ale nechci to takhle, nebo to mám podepsat? Musíš. Dej mi to jako boss. Děkuju. Berte jako kytíčku. Děkuju. OK. Jako boss, bo já musím zvolit znova. Protože Volelko nikdy nechtěl kandidovat, takže znova. Kde jsme? Kde je můj stromeček? A já v ruce. Napiš tam nějaký, koho kandidoval. Mě, anebo sama. A je v bytec. Tebe nebo samo? Kámo, reálně já nemůžu zapnout Minecraft. Kámo, Cyrila. Počkej, on se loguje server. Počkej. Okay. Dej si tam dej jeden plugin, který ti každý chvězem, že 30 minut odstraní věci. To je možná dobrý nápad. Mám pro hodně lidí docela smutnou zprávu. Pro některý ne. Byly 3 hlasy pro mě. Nebudu říkat, kdo mě hlasoval. Dobře, tak už to rovnou líbo, protože to bude hodně vážné. Počkej, ještě milion, dobrý, ještě dobrý, milion, dobrý, milion vás může zachránit. Počkej, kámo, mě nekrešla hra. Hoď mi to. Hustý, kámo, mě nekrešla hra znovu. Asi jeden hlas má sám JL. Hele, tady má někdo kamenný krumpáč. Jakubos má jenom jeden hlas a 4 hlasy. Mám já. Nejenom krumpáč. Takže nový starosta zůstává domy z 12. Lol. A ty budeš první, koho zabiju, abych získal věci. Kdo bude zabít někoho jen tak, má ten druhej minus život. Jo. Oba dva. Takže... Okay, a máme 5 životů. Všichni mají 5 životů. Hej, Dominiku. Mám otázku. Kamo, proč to ničíš? Nemají židle, ale. Mají židle, ne. Dominiku, mám otázku jenom. No. Ty jako starosta nemůžeš mít kreativ. Já vím, ale já teďka ničím tady tohleto. Já vím, já to teďka nemůžu. A všichni, co už jsou na serveru, můžete jít hrát. Ok, čet, jdem hrát. Jdem hrát, čet, jdem hrát. Kocoure, jdem spolu. Já pojďme. Počkej. Můžete jít každý na svůj voice. Já taky zůstanu. Počkej, kde seš, Kocoure? Čete, je to brutálně otravný čet, ale nejhorší jdeme skon ze všech. Toši, jdeme hrát! Kubo, pojď do voice 4, dík. Já mám sekírku, díky. Já ti to pomůžu to. Vem si to, já to pomůžu. Dí mi.
I chat, myslíte, že by mohl být horší než tohle? Počkej, same. Pánové, někdo tým? Potazník? Já bych s tebou šel. Okay. My jsme se samem. Hej, já bych si postavil nějakou bejsku. No to neříkejte, já se těma. Emilo, pojďte se do jednýho voisu. Okej. Vole, nevím, co už. Jo, ale ten server musel mít jako nejhorší spon ze všech, jakože protože jsem kamene, tráva, to je všechno. Já bych se chtěl zabít do nějaký vesnice. Kamo, clear luck. Clear luck musí dát na server, protože... Yes. Kamo, reálně... Ale jako, furt ten server relativně drží na to, že jako, počkej, kde ty vlastně seš? Já jsem někde v prdeli, budu upřímnej. Jsem na minus 226, minus 509. Tak to jdu tvým směrem. Ok, já jsem zatím vykraftím nějaký základní věci. Ty jsi blízko sama? Páč. Já jsem sám, nebo já mám render resistance na 8 čanku, takže nikoho nevidím, tam jsem už na 12. Já taky, upřímně, a nemám už ani jídlo. Kam si to sekají, když jsem na 8? Pošle mi ještě jednou souřadky plusky. Řekni. 224 502 v minusu. 224 502, ok, bro. V minusu to je. Za chvilku budu u tebe. Ok, já jdu mezi tím asi. 224 502. Možná, že... Chtěl bych se zabydlo... Jo, vidím tě. Já tě nevidím. Vidím tě, stůj. Jo, by tam nahřeš. Jestli máš hlavu týhle slepice. Ne. To byla první věc, kterou jsem tady zabil. Proč, prosím tě, já tě nemůžu zabíjet. Nemůžu. To je hezký, no. Nemůžu. Tak jak se tady můžu zabít, když tady není to? PvP enable. Kámo. Jestli mi budeš to dřevo vyžírat, tak... Jezvem. Já bych chtěl... Kámo, už mám hungry. Já bych chtěl najít... Kámo, tady není PvPčko. Já bych chtěl... A já mám jídlo. Kurně. Kripl. What? Kámo, to je... Kámo... Mně se to tak seká, ale mně se to tak seká, hochu. Já jsem skočil po tom creeperovi. A on hned vybuch. On ani neměl nějaký ten cooldown prostě, vtf. Kámo, čoru ti věci, ale setkáme se na těch souřadkách, ok, bro? Kámo, no, já bych tak rád tady měl prostě nějaký lepší brightness. Kamaráde, to je taková sračka tohle i na placenu serveru, hochu, tak proč se to tak seká? Mně se tady nenačítají, už nic jsem neřekl, tyhle. Tady jsem někde skončil. Hele, souřadnice minus 226, 500, minus 503, ok. Tady ten výbuch toho creepera. Tady jsou dýně. Já jsem v jeskyni. Jo, to tady v té lesní, tady myslím, že jsem viděl. Tak neviděl? A tady jsem viděl, yes. A kde seš, tiskni, tady creeper zvolá. Yes. Tak kde seš přesně? To jsou dvě cesty. Tady asi nejsi vůbec tady creeper. Jo, viděl jsem tvůj nick, myslím. Kde seš tady někde? Takrát tamhle je cripple. Aha, tak tam seš asi. Která? Ne, dva je. Skeleton. Aha. Já mám tady cripple. Ne, pič. Tam, ne. No zase jako kurčí, vybuchne. Ano, minus 210, minus 507, jsem teďka. Hocho, ten creeper je tak rychlej! Je minus 207 a to druhý? Minus 507. A... Já jsem slepej! Čau. Čau, jestli jsi slal brutální lagy. Kámo, ale hochu, ten creeper je takovej speedy boy, já jsem hitl creepera, tak jsem čekal, že budu třetí žutku, to může hodně sně odprask, tak já jsem mu utíkal a hochu, byl takovej speedy boy, on mě mega rychle dohnal. No právě na tyto věci tady máme, hele, vezmeš daš se tady. Dáš mi nějaký dřevo? Nemůžu vzít ty věci. Právě mě se rozbil Discord, ty vole. Já si nemůžu vzít ty VTF? Ty nemůžeš pick up na to siky. Nemůžu, tak proč si mi to najednou nešlo? Můžete se jíbat? Jo, zatím... Ty nemůžu nic zabíjet? Proč to hnedka odpojil? Nevím, jak to nás ptal.
Ty vole, já bych potřeboval nějaký resource pack na Night Vision, ty vole. To je pravda. Počkej, já mám vlastně... Já mám... Yes. Tam tady vybuchl les ten momentálně vidím všechno. Já nice. Si musím akorát dát svůj jako layout na UHC rany. Ok. V Lunaru a vidím všechno, naprosto dokonale. Já bych chtěl najít vesnici a tam si někde zabydlet. Posledit si tam barák a vylepšit tu vesnici trochu. Teďka ještě tu vesnici najít. No, to je pravda. Takže já bych šel hledat, možná těžší, pak řeknu svou řadky. Já ráno přemýšlím o tom, že bych si changenul resource pack zpátky na normál. Já bych si za ten teď... jeden stick, který je v peciádu, hledat tu vesnici. To je... Já možná, dej mi 5 dřevo, jakož já se budu muset jet, abych byl trochu dál od spawnu. Jakož také nechci bydlet jako 10, takových tak jako 200 tak, bloků od spawnu. Tak jdeme asi pomalu někam. Okej, okay. A chtěl bych opravdu tady... bydlet tak asi 2000 bloků od spawnu. Ale grebnul bych tady všechno, co máme. Ok. Vykraftil bych si loďku. Mám meč, když ten crafting. Tak já mám sekerku. Já mám meč kamenej a mám trošku jídla. Okej. Znič ten crafting, když tak. Začnu dělat já. Mňau. Okej. Tak jo, máš crafting, že? Co se nemůžeš vzít, ty vole? Hele, určitě bych... Ha! Wow, spadlo to. To je hezký, no. Bylo 4 životy. Rád bych připomněl, že ještě nemám ani jednu smr... To se právě do píči stalo. Já počkej, já jsem neposlouchal, co se stane, jak moje životy půjdu na nulu. Jdeke, dostaneš ban, perma. Hej, kde jsi do píči, kam se zase ztratil? Já jsem někde v píči, no. Já jsem někde v píši. Já jdu k té kejvce, teda pokud ti nejdu. Já jdu k té kejvce, teda pokud ti nejdu. Jsem to, tady seš. Tady seš ty kurva. Ty vole. Dej mi loď. Nasar si, jdeme tudy. Okej. Okay. Je to nějak seká na tohle. Placený server. Jako... Tak tady to musíme propíporanovat. Je tady kripo a... Kamu, já mám 2,5 životu! Píporán. Totálně píporán! Já nemám ani loď, ale já mám prostě 2,5 životu. Kde seš? U tebe. Nastupuj, ty kripo. Tak jo, jedeme cestovat. Nejdu tu vesnici a tam bych se začal stavět a obytovávat. Kamu, ta render je fakt ubohá. Takže tudy zjevně ne, kámo. Já bych fakt rád měl jako větší render distance, než jsou asi 3 chunky. Já bych si opravdu chtěl zabydlet někdy do té vesnice. Tu vesnici opravdu vylepšit a udělat si z toho takový jako villagery koupě. Jdeme zabít tyto kráve, okej. Okay. Jenom zjistit krást loď, tak je. Co hodně tu loď? Ne, nemám. Já mám zbraň. Mám na dně, jak jsem zbytla na dně, ty vole. Tam něco hitlo, já mám půl srdíčka. Asi jídlo nemáš, co? Nemám právě, já mám plus srdíčka, nic mě hitlo. Tak vylez tady nahoru, ok? Proto někoho už koukám kikuje trošku. To hitlo, já mám plus srdíčka. Kámo, tak to je moc hezký. Já ti tady teďka jebnu pec. Mám tady uhlíčko. Tady vypečeme žrádlíčko. To jsou brutální okay, lagy. No. Já rozatím tady pokusit stromeček. Já bych jenom řekl, že to kvůli tomu streamování, jako to i bez toho streamování mi vysvětlo. Hele, vem si když tak třeba polovinu, okej? Okay? Já taky nemám teďka jídlo už, žádný. Mně se určitě steak, abych se dožil. Tato hora vypadá mega hustě. Až to byla hezká hora. Mně stačí takový jako jeden až do steaky, abych měl když tak, pokud máš žádný. Nějaký dřevíčko, tak by se hodila možná lopata na ty hory. Můžeme ukrát. Mám jabko, lol. Nice. Žinačí lak. Ty vole. Rýmečka. Michael rýmička, Michael no problémek. Pa divoká, ty vole. Hej, bráško, já tady teda... Dobrý, mě stačí ty dva stejky. Přestanu bráškot a vykraftím si radši lopatku. Okej, než se stavíš, já jdem hledat tu vesnicu a tam bych tý teda opravdu vylepšil a zabydlo se nám. Hele, od jaký úrovně lopaty se dá instaminovat sníh? Netherite efficient 5. Jako jo, a já jsem jako myslel, že aby bylo to nezničit takový, no.
Kamenná lopata. Ano. A. Momentálně mám kamennou lopatu a jdu ti to předvést. Já mám velký mozek. No, normálně ty kokos, ano. Omega, ano. Ty snowpathy se dají prostě instaminovat, ale ty snowbloky na ty už musíš chvilku držet. Ale dávej si pozor na ten nový sník, ok, taky se tady může generovat už. Já bych... No, nevím, možná že až v těch vyšších, ale hej. Musíme dávat pozor, ale abychom potom bylo, neměli zapadlý ve sněhu issue. Ok. Nejlepší bylo, abychom našli vesnici u moře. S velkým prostorem nastavení. Ale tady je uhlí, tak já to grebnu rovnou, protože tak jako 3000 bloků od spawnu. Plus, když bys někde našel iron, což je velmi nepravděpodobné, protože teďka už se iron moc, prosím ti kámo, din mapa, na to se ani neptej, nebude. Kdyby jsem dal din mapu, tak ti říkám, kámo, ten server vybuchne. Kámo, zítra bude din mapa. Já ti říkám, ten server vybuchne. To mi je taky jasný. A tak jo, já se jdu zabít. Piraňa, budem pokračovat, jupi. Okej, bro. Bol. A jo, teď se... A teďka já spadnu na tu loďku, že jo? Proč do ní nemůžu nastoupit? Dobrý, jeď. Tato jeskyně vypadá jako hezky. Kámo, iron, stůj, iron, tamhle. Co to je za to? Nějaká hrlína. Kámo, ty asi nevíš moc o 1.17. Kámo, však já jsem to skoro celou 1.17 nehrál. Já opravdu jsem hrál takový začátek 1.17. Já jsem to víceméně vůbec nehrál. Okay, tak a vím o tom víc než ty a tvoje máma dohromady. Lol. Parní, kdo máme to? Yes, už tady kámo. Mám clear luck. Kámo, hele, já si tady chvilku jako zaplavu pod zemí, okej, okay? Nagrindím nějaký iron, když tak, okej? Okay? Nejhorší věc, kterou můžeš dát na SMPčko clear luck, tak debilně, si vem, že umřeš, že by si třeba, co já vím, za 30 sekund umřel s full netherite výbavou a pak by ti to yes, ten kvíral smazal. Mega jako, lucky. Jako nejvíc by musel být jako clear luck tak, aby se to třeba clearovalo každou půlnoc. Kámo, možná, kámo vlastně teďka bych asi nemusel úplně tady pouštět iron. Kámo, lesku, jako dej to, já můžu vidět ty koordinace a čas, nebo nevím, co to je, no a čas z Minecraftu, dej to ten, napsal koordinace, asi, dej. Kašlu na to. What? Kašlu. Hej, tak to je sviňárna. To pak odstranilo ti to tvojí mámu? Ne, můj loď. Jo, kámo. Já zapomněl, ty vole, že ono to vlastně odstranuje jako entity a za entity to bere i takhle loďky. Kam? To máš jako i věšáky s netherite armorem? A nevím, možná. Kámo, já ho zabiju. Já ho uškrtím, moje loďka. A kde jsi ty vůbec? Je tam dole. A pod vodou, lol. Máš ještě druhou tu? Kam voním? Iron pick. Vycraftíme, lol. Máš ještě druhou loďku? Isn't iron pickaxe? Hele, když bych chtěl, tak už to mám třikrát, ok? Jenom bych ti to rád řekl. Já tak to clearal, tak to je taková seminárna, mě to prostě že to mazal loďku, jak mám cestat s loďku, když to máže loďku. Bráško, já budu mít potom z druhou loďku, ok? Teďka grindím iron pod vodou. Protože to je největší studnice ironu, protože v podvodních kejpkách je vždycky iron, že jo? Hodně štěstí. Cože, ještě jednou? Hodně štěstí. Máš tam magma. Mám 15 ironu. Ale máš nějaký život. Mám všechny životy, doslova já mám full hápka. Oh nice. Já jsem si vycraftil dveře, kurňa drought. Oh nice. Kamo, ještě mě ani nehit ten drought. Reálně kamo, já jsem až moc pro player. Myslím, já bych byl nejvíc rád, kdybychom prostě byli bez na 3000 bloků spawnu. To je prostě s velkým prostředem na to stavění. To by prostě bylo libový, jakož bych stavit podvodní nějaký tyk. Kámo, teď jsem v river, teď jsem ve forestu. Kámo, moje dveře jsou přesně ve forestu. A když jsi do oblok do vody, tak jsem v jiném biomu, ty vole. Jestli jsi v river nebo tam vedle. Sakra, kámo, já nemůžu swimovat rychle. Ahoj. Čau. No, rychle nahoru. Ty mám se tady za plug-in. Už ty dveře, let's go. Haha,
Jak všichni teďka chcípaj a já ještě nemám ani jednu smrt. Kámo, selekty, vole, já musím zrušit ty alerty. Kámo, já jsem takovej akvamen tady trošku. Já nemám rád moje alerty, ale opravdu. Tak to je hezký, že jsi si nastavil, ty kukus. Ne, ne, prostě si nastavil, je to strašně otravný to. Já to mám strašně otravný. Já to mám prostě brutálně otravný. Já si to musím stlumit trochu. Děkuji ti, Ark Leader 12 za follow, děkuji ti moc. Tady už jenom jako troška uhlí, ale já mám jako uhlí relativně jako v pohodě. No ale prostě já ty alerty mám vždycky tak nečekaný, jakože jsem zvyklý na to, že mi nikdo neposílá peníze. Nefollowuje, tak jak já jsem na to zvyklý. Tady je hodně Ironu. Proto jsou jak jumpscare alerty. Okay. Může mi teďka clear luck, nevím, že všechen Iron. A počkej, proč vlastně cestovat teď a hledat vesnici u moře, když zítra bude din mapa, tak si stačí podívat na tu din mapu, najít vesnici. Máme doslova din mapa, pokud bude předgenerovaná, tak ano, pokud nebude předgenerovaná, tak... Tak ne. Isn't Iron pick? Jak říkám, když bych chtěl, tak už to mám 5x. Já už mám doslova třeba 30 Ironů. Ty vole. Akorát teda nevypečenýho samozřejmě. Ale je nejlepší, že jsem se v týmu spolil s tebou, jakože ty jsi takový, když je ten redstone master. Kámo, to týče knowledge, já jsem kámo, já jsem takový ten villager, který mu je prostě kámo, který je v Minecraftu kámo od bety, vole. Jo, přesně. A ty vole, to já jsem opravdu zvědavý, co ty postavíš. Když bychom ještě furt byli spolu v týmu a dělal bys nějakou basket, takže prostě šíš, co? Když tam, když to dělal prostě s redstonem, tak co bys tam prostě postavil? Nějaký dveře s automatickým systémem na lávu? Kámo, já bych postavil dveře, který když by, když bys nezadal správně heslo, kámo, když bys nevhodil správný item, tak by ti to tam roztočilo fidget spinner, ty kokos, který by tě zabil, nebo nevím. Okay, jak seš na tom? Mám Iron sem venku. No seš, já plus tebou. Tady seš. Hele, vycraftíme si novou loďku. Okay. Hodím ti tady, dolů, můžeš jít tam. Půjde se stejně to, co máš. Oh. Hej. Já se tady ještě natěžím pár těch stromků. Ještě tady můžeme zčeknout tu caveku znova, protože jako já jsem to neprocházel úplně celý. A navíc ta voda, hele, já bych ti dal jedny dvířka, skopej si potom tu loďku, já bych ti dal jedny dvířka. A ty bys si mohl taky prozkoumávat, stejně jako já, protože hej, víš co, dvířka nejsou waterloggable. By the way, ty kokoce asi astre vezmu nějaký ten kopr, protože to potom bude cool. Chce toho všude plno, ale hej. Kdo mi zabrání tady to skopiru teď? To máme na hard verzi, nebo co, proč je tady to drown? Jde ke bráška. Halku daj, no. Tradion, to je jen dva. To je moje máma. Tady jsou magma bloky, tak já to využiju jako takovej rest place. Počkej, ty jsi pod vodou zase. Jo, kam já jsem doslova Aquaman. Aquaman, tak kde máš ten bed? Za pár minut. Ne, kamo, jsem nám utopil loď, ale já si ji opravdu utopím, tak no, později tu loď utopím. Kamo, já jsem takovej šikovnej, kámo, já normálně... I hate you, you hate me, let's team up and kill our new RP, and 4x4, ty seš moc na TikToku, ty seš moc na TikToku. Polovina mýho života. Znám, to mám stejný problém. Polovina mýho života. Kamu, já jsem prostě hustý podvodník. Ty skládá z TikToku. Kámo, sem potřebuješ. Já se tady koukám, mám tady krásnou jako takovou tu trhlinu. Hele kámo, až budu mít stack Ironu, tak se k tobě vrátím, ok? Čo, ono to svítí ty liány, po. To by se dalo udělat něco užitačného. To se jmenuje Glow Lichen. Nazdar, Luxvret, nazdar. Vítaj na streamu. Let's go, Lux na streamě. Jaká je IPina? No, musíš napsat Domisovi, když se ptal na to SMP a možná by tě tam ještě pustil podle toho, kolik nás je na tom SMP. Kopat ještě uhlíčko, víš co, ať to máme čem vypejkat.
Ať to můžeme mít hezky vypečený, jako jsem já. Kolik to jsem vzal hloní, mě zajímalo. Takže takový ty unlucky, takový ty unlucky, když zničíš diamant, nebo netherite blok. Kámo, a zrovna... zničí se ten svůj netherite blok, protože si představuješ ten beacon, kámo. No a přesně, a zrovna ten clear luck, přesně, přesně. Removed 100... 1.18 jsem moc nehrál zatím, ale to nevadí, já jsem za 1.18 teď půl jako poprvý. Já jsem o 30. listopadu 1.18, já jsem teď byl poprvý, zapl poprvý. Já jsem říct, že to byl kvůli tomu, tady dělal na debil. Kámo, jsi profesionální hráč 1.18, rád bych si to řekl. Já ani nevím, co je tenhle blok. Pro mě se reálně nevím, jak vypadá v realitě. Kopr je bronz, jo. Koprová polívka, to je podle mě třeba nejvíc polívka. Přesně, koprová polívka. Kámo, to že... jsem se do nějaký random jeskyně. Zatím to nevypadá, že by tady byla nějaká jako výrazná mob issue. Já bych možná šel cestovat a ty možná těž a pak ti řeknu sluchatky, ale furt mě tady, že prší, ty vole. Právě proto jsem k sakru zalezl, kámo, někdo už má obsík, asi našli vesnici. Nic, jedu asi, no našel vesnici, to je jasný. Měj se dohledat vesnicu. A nebo ruin portál. A nebo ruin portál, to jako si vybrám ten ruin portál, ohledně hot stuff. A nebo si udělali kbelík a vzali si z kovárny lávu. A nebo... A to by mi bylo, ale no, to je malá šance. To je ještě diamond. Já pluju. A jdu hledat tu vlastně. Oh man, tak tady mám lepší mob issue. Not anymore, because I, prostě jsem zdrhnul. I run away. Já se tak těším, já se opravdu tak těším, jakož já, zítra, mám až do pátku poslední týden školy, jakož mě prodloužil prázdniny. No tak to jsi docela jako lucky. To by neprodloužil, já budu ve škole ještě 22. Oj, creeper! Ne! Unlucky issue. Pičo! Já mám bral 3 životy. Unlucky. But only a little bit. Kámo, tady ta generace těch jeskyní je fakt naprosto amazing. Čete, mám nějakou otázku, pokud tady někdo je, nikdo tady není, ale to nevadí, odpovím tu otázku. Chtěli byste silvestrovský speciál? Definitivně chtějí ty lidi, kteří tam nejsou. Přesně. Ale já možná budu dělat silvestrovský speciál, od půlnoci 50 do 60, je asi tak. Webkou a nějak 5 her. Jenom bych ti rád řekl, že si právě craftím štít, abych fixnul svůj mob issue tady. Cože? Štít. Aha, ok, vůbec si se nerozumím, ale dobře. Jdeš mi taky štítek? No more purple dinosaur. To tyhle barního bys mi mohl udělat ten štít. Štít. Tvoje máma. Tvoj táta. Tvoje babička. Tvoje prababička. To je máma mámy tvojí mámy. Tvýho táty, tvojeho táty, nevím jak to, nevím, tvůj zeď. Ale pluju po moři hodně daleko, nevím jestli mě... A já mám chest plate. Sujte up. Lololololol. A někdo dostal, kámo doslova, někdo burned to death a jedej borec. Hot stuff. Yes. Samo doslova, já na životy kašlu, já prostě když chcípnu, tak chcípnu, wow. Přesně, ti to nějak musí půjčovat kamarádi, WTF, našel jsem ten Drowned Outpost. Kam, kdyby tady měl takový ten plugin, že když chcípneš, tak ty tak vole, tři a jeden baby, hochu, drowni. Kámo, počkej, tak bum, mám level 6 a polovinu iron setu. Tak já jedu. Irony a bude jako mít flow, protože mám tu ovčí hlavu, kterou chci mít, že jo? Já tady cestuju a hledám nějakou vesnici. Ale,
Já za chvíli se k tebe připojím, protože hej, já si prostě jenom dokraftím Low. Tady jako zbyteček svého armoru a budu ti moc dělat totálního protektora, bráško. Ale já bych to... protektorát tady vytvoříme. Já nevím, jak to bude. Ale jakož asi má šanci na to, abychom našli vesnici u moře s velkou plochou nastavení, tak možná bude stačit, tak možná nejlepší bylo do prdele. Mám to 60 sekund, abych si zničoval. Mám Airpody, mám Airpody, jenom bych ti to rád řekl, mám Airpody. Lol. Kam, jako, v Minecraftu Airpody. Yes. Ale kam to je taková píčevina, ten Klgirlak, jako já jsem teď uprostřed oceánu a pokud mi to smaže loď, tak já jsem v prdeli. Kámo, já tady teďka chci si zničit svoji nevěřím, mám z toho pršet. Víš co, fuck it, ničím své věci. Nestihlo mi to zničit, nice. Kdy to bude, no to ještě, měl by mě to ještě upozornit na 20 sekund. Prosím bože, prosím. Kámo, řekni mi své souřadky, okamžitě. Dobrý, 20 sekund, ničím loď. Jsem uprostřed oceánu. Jsem uprostřed oceánu. Ne, rychle. Souřadnice. Dobrý, mami. Ok, jdu tě říct, moje souřadnice, počkej, ty lomeno, jak to bylo? Coordinates, já to chci s tím. 1245,7. 245 a 7, jo? Jo. 245,7. Jsem uprostřed oceánu. Asi tady na tebe počkám. Žádný minusový souřadnice, žádný jo? Minusový souřadnice. 1245. Tak to jsi ode mě přes 1000 bloků daleko. No já vím právě, já jsem hodně cestoval. Ale ten oceán, to tě nezabije. Je ten oceán asi 50 bloků chůze, a pak už je to jen oceán. To tě nezabije, to tě posílí, XD. True fact. Klasické tatínkovské řeči. Lol. Ha, on někdo umřel, XD, velmi chybné. A ty jsi ještě neumřel? Ani jednu? Ty vole, tě jdu zabít zítra. Kámo, já jsem reálně nejvíc Minecraft pro, kámo. Jak já bych k sakru mohl umřít? Kámo, já prostě tak jako, já jsem immortal, brášku, já jsem já teď cestuju, naprosto. Já teď cestuju, jen pro info, jsem měl další 200 bloků. Tak to je hezký, no. A nejlepší, ale jako opravdu aspoň dobrý bude, abychom našli třeba plochu nastavení u moře, třeba 1000 bloků dal vesnici, pak si přesto můžeme postavit nether portal a obsadit tu vesnici, prostě udělat takovou hezčí, jako třeba udělat dvoupatrový kovárny, vylepšit ty domy a tak jako různě. Kam to strašně trvá. Tak už jsem, na to, že jedu na 8 renderčanku, tak už se mi to ani nenačítá. Hele, možná tady budeme mít trošičku jako neloadujou se mi čanky, když jedu na loď. Mně taky nějak, mně se přestávají spíš loadovat. Prosím, mohl bys stát, abych já mohl jet? Jeď. Protože jako já na tebe mám ještě prostě 1000 bloků. Jsem 1742 a minus 382. Jebe! Jak ses posunul tak rychle? Stůj okamžitě. To je jistý. Vyklivuji tu druhou souřadnici. Minus 382. Vole, teď jsem o tom tať přijel z tý souřadnice. Mohl bys prosím tě stát a stojím. Nic nedělat. Stojím, já už se nehybu, já stojím prostě to sánu. Já jsem teďka 400 a minus 205. 400 kamo, tady je loď s pokladem. Nice, tak se tam budu... jumpuju. Třeba tam budu diamondy. To by bylo docela jako americký sen, bráško, najít diamondy v první lodi. Mám tady mending leather tunic. Mám tady mrkev. Mám tady moss block. Mám tady coal a mám tady 3 sustiuje. Jednu si vydrinkuju. Poison! Přirozeně! Blindness! No ještě lepší. A třetí, Night Vision. Kamaráde, kdypak seš... Nezavít. Já si možná zvýším render chunk. Kamo, ne. Ona tady není ta loot česta. Let's team up and kill Barnaman with an RPG and 4x4, no more purple dinosaur. Já jsem ty kliku opravdu závislý.
Kámo, tak trošku si pluju přes širý oceán. A ta malá render distance je jinakým způsobem otravná. Znovu mi prosím tě zopakuj svoje souřadky. 1767 minus 364. Oh shit, monument! Tak zapiš je souřadky. Tak zapiš je a jeďka mě dál. Mám vyscreenshotovaný. Okay. Je to na souřadnicích zhruba 750 minus 304. Okej. Okay. No tak jdu se zkoušce, kenčí si zbyt z těm bloku nějak, no. Kurva. Dej mi minutku. Nebo pět, nebo víc, nebo jde to pak jedno, nevím. Ach je. A jedu jako drak. Vypadám jak nějakej motorák. Když jedu jako drak. Tak vypadám jak nějakej motorák. A já jedu dál. Jedu dál. Cože? Mr. Hinek. Ano. I'm fucking back. Ok. 1760 si říkal, že jo? Teď už zase cestuju. 1681 minus 666. Mohl bys prosím si zastavit, já bych rád jako se k tobě dostal nějak jako, aspoň trošku blíž než jako 500 bloků. Ne! Perfektní. Tak já se tady zničím trochu kelpu. Takže stůj a znič si loďku. Jo, tu jsem si zničil, teď tady ničím kelp, abych jim to trochu zasekal. A Borec už má dvě smrti XD. Wow. Jak špatný. Hraju to, jsem tři života. By the way, já furt ještě na té loďce jedu. Dostáte jo, můj kelp na... Hele, prosím, byl bys tak laskav a ještě asi po tisícáté mi zopakoval své souřadnice. 1660 minus 645. Mám bys prosím přestat pořád měnit směry? Já neměním směry, já jsem tady na dvoj ostrůvku. Hele, za pár set bloků tam budu. Za pár set, no tak. No tak já si ještě počkám. Kolik pak za mám za pár hodin? Set tím způsobem, že už jsem tady ty zmrdečku. Co? Ty vole, co? On je tady! Taky pokračujem. Jeď za mnou. Michael Pradin. Jeď za mnou! Kam jdeš? Za tvojí mámou, kurva. A tak moje máma je někde v Praze, ty vole, nebo v Bůh ví kde, ale ty musíš jít za mnou. A už jsem mám nem. Tady je další Ocean Monument, lol. Save souřadnice. Okej. Jdu k vám, hoši. Proč? Protože Kuba tohle. Hraško, doslova, my tady máme teďka dva Ocean Monumenty, od nich jsou řadnice, OK? A jsme na souřadnicích 1600, 1700 a minus 1100. OK, já jsem pod bedrockem, dobrý. Takže doporučuji pospíchati. Teď stojeme na lodík po širém oceánu, širém. Hej, jestli je tam Luxovor u tebe, na streamu? Ne. Byl. Nebo asi možná ještě. No, co chceš? No ať se připojí na ten Discord a ať jde na Vax dvojku. Okej, tak já mu řeknu. No? Jsme kurva říct, kde do prdele jsi. Já jsem psal Luxíkovi. Jo, hoši, tady já se podívám, jaký jsou řadnice. Jaký jsou řadnice jdete? Počkej, co je to jo, tam? Jo, a nechoďte, hej, počkej, poslouchejte, nechoďte moc daleko, jo? Od spawnu. Už se stalo. Kolik jste? No, jako partí. 1600 minus 1500. Pár sto bloků asi tak, no. Samé, já jsem ti řekl, až za chvilku já tady něco řeším. Chápeš? Hej, Hinku, možná bych to tady teď jako nějakým způsobem jako zakotvil.
No asi. Počkej, já se jdu podívat, jo? Já se jdu podívat. A jdeš jako. Počkejte. Tohle to vypadá jako docela v pohodě, jako místo pro udělání domečku, jako já bych to tady udělal v tom Birch Forestu někde. No, je, mě tady vidí, jak je tady hodně těch stromů, to bychom jako ničil strašně dlouho, kdybychom chtěli dělat nějaký velký projekt. Hele, Hinku, ty máš moc náročný tady to, požadavky, vole. Hej, je to docela v pohodě, nejste to tak daleko. My jsme docela minus 1200 na 500. Takže v pohodě. Ty vole, pohoda, ty vole, to určitě nějak 2000 bloků. Máš to úplně ještě dál, než ze spavnu doslova. Přesně. Jakoby 2000, jo, můžete jít takhle, ale nemoc daleko hodně. Hele, Hinku, já bych řekl, že to tady prostě nezajedem, no. Ty vole. No, možná ještě trochu procestujem. Já tady gremnu ty sugarcane, kdybys dovolil. Okay. Protože Michael hodí se. Sakra, už mám plný inventář. Musím něco vyhodit. Šípy teďka nepotřebuju. Moment, tady máme jedno. Našel jsem tady dva poloostrovy a tady bychom to mohli postavit. 1434 minus 1713. 1404 minus... 1434 minus 1713. Hej, jak to mám jakoby teleportnout? Jakoby typu někomu a... Jakoby mám tam napsat první, kam to chce, jakoby ten... Ale ten teleportni to... někoho k někomu, OK? Tak, takhle je to. Teleportuješ někoho, jo, koho napíšeš k někomu, který ho napíšeš potom. Cyrile, máme tady společnost a to no, jsem tady já. Tyto dva, tady tyto dva poloostrovy, tady bychom mohli postavit nějaký mostík, tady by to šlo. Hele, proč kurva nejes? Tato ravína se mi líbí. Přesně. A jdu ji prozkoumat. Taky prozkoumí a mě se tady líbí, jak to je, jakože tady dá postavit krásný mostík. A mě se tady líbí, protože je tady hodně věcí pod vodou, takže to tady můžu kurva celý pro... Nemůžu vyskočit z lodi, ty vole. Počkej, já si jdu podívat na váš stream, jak máte to. Jo, my už máme obsidian a zlato, hoši. Jo, to je hezký, no. Já tam teďka taky jdu zapracovat trošku. Okej, no nic, tak já to jdu tady ničit stromy svojí profesionální dřevěnou exkou. Ale ty postav domeček, teď jsi žena v domácnosti. Ty vole.